OK. Tady svítí jeden gen. Jdeš pro borku? To si děláš prdel. Je u tebe? Jo. Ale šel pryč. Šel do prdele. Jo, on šel teďka přímo od borky, který jsem byl takovou vodní, přímo teďka odběh. Teďka já jsem odběh a on tím přiběh, ty vole. Já tady vidím, no jak tady vole běhá, vole. Ten generátor byl skoro hotový, ty vole. A do píči, do píči! Jde po tobě? A. Aha, protože jde po mně, vole. Jdeš pro borku. Užívej. To je buzerant, vole. Průjezdenská mrtka, vole. Čeho oni nedělají generátor ani hovno, ty vole. Ty čeho neumě. Pojď. Pičo, co trefil. A já jsem nekal smrtvej. Cože? Je, ty jsi smrtvej. Myslel se na mě. Ty skončil Hex? Ne, to jsem nebyl já. Ty už jste byli kemprý, pojďte mě vyhýlovat. Pojď nahoru, pojď nahoru. Ne, buď tady. Pojďte vyhýlovat, pojďte vyhýlovat. No tak čekej, vole. Mě by zajímalo, co měl za hex, ty vole. Já to mám nedělat do generátora, ještě půjdu zpátky, jo? Je tam generátor. Aha. Když dělá generátor, tam je na druhé straně mapy v rohu. Kde byl ten gen, kurva? Tady. To je debil. Já se schovám. Jde pro ní? Ne, nahání tebe. A ke bombu. Není. Běž pro borku? Šel jsi pro borku? Nešel, vole, on je tady u mě, že jo. Tak to taky nesíhám, že jo. To je, já jsem si pro ní šel, že jo, do prdele, vole. A ke bombu. Tak já jsem si pro ní šel do piči. Nešel, vole, protože, vole, vy jste Ty děláš prdel, ne, vole, on má další hex, vole. Tak to jsme v prdeli, vole. Jsem v prdeli, vole. No, tak já to pouštím, nebo skutečně si to tak já to pouštím, jo. Zkus.
Aha. Zkus se vyháknout ještě. No. Ach jo. Kamo, ale když vole ty dva vole chcípli vole hrozně rychle vole. No ty jsi pro ní tam nedošel, že jo? Já jsem tam bránil Borku a ty jsi pro ní měl jít, že jo? Já jsem byl zabouval. No já jsem tam byl vole mezi váma, že jo? No, tak jsi se měl zdrhnout, že jo? Taky normální perky, prosím, vole. Máme legáky celkem sračku, no. To bylo taky nic moc. Já měl úplný hovna, vole. Kdyby mi to dalo třeba, vole, nějaký, vole... ty vole, třeba hedon, vole. Víď. No. Tady nějaký pičo, vole. Kokotiny, vole. Ten pičo, vole, zvědavej, vole, co mi to dá tentokrát. Bohovadiny, ty vole, zas. Mě poseru, vole. Tyhle to Finsko jim prostě nemůže dát góla těm dánům, ty vole. Jsou úplně v prdeli. Tam už tam je, no. Na tom, na Finsko proti Dánsku. Fakt? Yes. Jsem říkal, tyhle, jako, že bych jel s ním, ale tak... Tak co už, no. Asi no, to jsou zaprtíky adrenalin, Máš light, adrenalin. jo. Já mám, vole, hyperfocus, resilience, parental guidance, vole, a streetwise, vole. To... No, vole, úžasný perky, ty vole. Já mám takový, tak mám totem. Já mám něco. Ty máš streetwise, no? Mám, no. Ty strka trefil měl skilček teďka, že jo? No. Jo, já jsem to vím. Já mám to perk, ale nevím, na co to funguje. Poznám, že má skillček, ale nevím, jak to funguje.
měl toolbox, že jo? Jo. Mě by zajímalo, vole, co je za killera, ty vole. Night, vole. Jo, už je nahoru. Čekuje skříně. Štěpáne, ale tak kurva. Hej, nebudem se o tom bavit, vole, vůbec. Štěpáne, vole, to si děláš prdel, ne? Do skříně, jo, vole. No. Tak to asi jako ne. Dobrý, vole, nahání borca. Mám ti heal. Kdybys někde viděl nějaký to tam, tak řekni jo, a můžu blesnout. Jo. Tady nemusí být, ale mám asi generátor, aha. To si vůbec nevšim, ty jo. A jo. Pič, já jsem si chtěl podrbat, co na mě skoček, kurva. Ty jsi ještě neměl skouček. To měl? Jo, teďka jsi měl, teď že jo. Jo. Dobrý, dobrý. Tak. Pracuj, kurva. A tak jde pro toho borce, nebo nejde to? Kde borec vysí? Tamhle vysí. Jdeš pro něho? No jdu, ale... To stíhám to, ale nechápu, co dělá tam ta borka teda. Jo, šla pro něj. Už jde po nich najít. Kde děláš generátor? Na cestě? Hele, jak jdeš, vole, od toho, jak jsme dělali teďka, tak dozadu, jakoby. Jo, tak já začnu hnedka naproti silnici. Tak a u toho salonu, jak jsme dělali. OK. Ať máme rozjetý generátory. A potom při tomu salonu. Mhm. Pičo, jsem se mám posral. Jsem se mám posral Pojď teďka. tomu salonu, pojď tomu salonu. Ty krávo, tak teď ve mě hrtuje, kde byl. Ahoj. Ne, dobrý. Ne. Jdeš po borce? Jdeš po borce. Jdeš po borce. A jo, no, vole, když je u mě týpek. No tak bude Dobře. snad stage. Nebudem se bavit o tom, vole, vůbec.
Ty jsi netrefil skouček? Trefil. Jo. Pojď nahoru. Jde po nás, vole. Dementos. Peke nahoře. U tebe. Jo, jde po mně. Bejtím mu, to je genošky. Jde pořád po mně, jde pořád po mně. Jde po mně. Už ne, jo, ne, vrací se. Vrací se zpátky. Jde, vole, po mně. Jsem dead. Jsem v prdeli, vole. Jsem v hajzlu. To nedám. Kámo, on mě chytil v okně zase, vole. Piča to viděl. Takový buzerant, vole. Já si úplně sekýtu, vole. Jo. Čo oni nemějí bejtit asi ani tou ty vole, to je. Piča, vole, tak oni nedělají generátory, nic, ty vole, kreténi, vole. Zranti, ty vole, to není možný.
No to nevolej mi. Tak já jsem tady ve stresu. Já to nestíhám, kurva. Jo, stihnul jsem to. Co musíš s tím otevřít tu gateu? Hele, týpek je u druhý. Ne, není. Není. No, tak to je vole buzerant, vole. On tu gateu ani neotevírá, že ne? Ne. Už jo. Pičo. Že tady není nic nikde, vole. Kámo, to je fakt buzerant, vole, to... Proč ty vole, to... Proč utek? To je debil. Nice. To je borec. To je borec, ty vole. Ty pičo. Hezky. Nejdou se i dobrý lidi. Jo, ale to, a to, co jsme měli, vole, my, ty vole, to bylo strašný, ty vole. Za ty mejty, ty vole, já jsem se na háku, brce, nedělali generátor, vůbec nic, ty vole, úplně na hovno. Počkej, mě volala, jsem čaj, musím se vás zpátky. Zavolej. Ready. No, nebo co? Kavare.
Tak tam jde o to, jestli ti to je pohodlný, ne? Cože? No, tak si umí vybrat. No, aspoň mi tě nezbyly žádný jiný písně, no, a je to. Tradici. Si. Kámo, čilubu, co si? No to víš, že si. No, jestli si ty nechal na to vystrumace zítra. Jo, a budeš slyšet záznam. Ne, ať pak zavoláme. Máme to číslo, ty vole, to si Chceš tady ještě, pane? Jo. Tak co, jak je na tom? OK. 0011. Počkej, 0-0, co? Finsko, Dánsko, 1-1, co? Kazachstán, Polsko. V Klešiku není generátor. A to je u toho kopce. Já vím. Mám babysittera, vole. A alert. Jsem ani nekoukal, co mám za perky, vole. No tak mám light trap. A to je schopný. Je to Myers, vole, bacha. Kde čumí, kde kouká, dáme. Dá na kopec. Dívej, pičo. On mě... Dobrý já, dobře já, ne? Jo. Zdrhej, Štěpáne, zdrhej. Do píči! Jo. Jo. No. Do prdele. Co? Aha, u něho chcel, no. Co já mám bez zaperky, to jo. Podívám se na háku. Štěpáne, jakže jsi se nechal chytit? Cože? Jak to, že jsi nechal zase tak jako rychle chytit? Nevím. Kamo, to je tunelář, vole, skurvenej. Jo, slyšel. On to bylo jako hlava, když jsem ti řekl, že nemáš. Jo.
Kde seš? U gatey. To už je hotový, ale. Tak musím jít. Není. Tady. Dej mi heala, prosím tě. No, daj. Já jsem instaloval pastičku už. Aha. Štěpáne. Tak dík, vole, ty jsi taková mrtka, vole. Tak vole, já vole mám druhý state už vole. Kvůli tomu mě jako musí zablokovat, jo. Jo. To prdele. Já nemá Nurse Calling náhodou. Nevím, ale on je strašně rychlej. Tak je po mně, to není. Piču, jak to mohl trefit ten zmrt? On je v to jako basement, že jo? Mhm. Píči. Tak já byl vyhýlovaný, piči, že jo? Kdyby byl vyhýlovaný, jak to držím ještě díl, že jo? Kurva, vole. Jde pro tebe někdo? Ne, to tak počkej, já se podívám. Já jdu. Ne, mě to po mně jde. A tak já jdu. To asi já, že jsem zase trochu skočil. Tebe drž to, ty vole. Drž to, kurva. Teď tě nepouštěj to. No piči, jsem se netrefil. Jako jsem. Ne. Ty vole. Kde seš? Ty vole. Počkej, lák, vole. Já měl lák, vole. Vole. Nejde k nám, náhodou. Jo, jde. Štěpáne, GG'alka ne. Jo, nepomíň, já jsem teďka přelákal na sebe, kurva drát. Děkuji ti. Dobrý, už to nemá. Kámo, jak prostě on... A to vlastně. Už se obětoval, vole. Takže bude jsem zelený, hit, vole, nic. To je potěšné. Jasně, no. Já ho vidím, ty vole, jak běží.
Pičo. Byly úborky teďka. Tak to asi není, ale. Po kom jde? Úborcej. Ne, po mně, vole. Ty si vůbec neděláš za sebe, vole, ty vůbec nejde. Paletka, kam by... Ty jsi ocas, Štěpáne. Ty jsi prostě idiot. Kam jsi běžel, vole? Nevím. Ty tam jsi měl paletu? To jsem si nevšiml. Kde seš, vole? Čekej, ty vole. Jsem ještě jsou 3 dny, ty vole. Do koho jdeš, vole, do koho jdeš? Choď do mě. No, šukaj mě. Neošukuj má. Štěpáne, se do prdele, nebo ti ho tam narvu já. Aha. Tak určitě. Čekáme na nějakýho Štěpána, ty vole. Tak abyste se neposrali třeba. Já už tam jdu napsat, vole. Tam napsal ty buzerante. Problém, mrtvo. Dělešek. To jsem dal já. Kdo se ptal? Ty dobrý offeringy dávám vždycky já, víš. A kdo se ptal? Já ne teda. Tvoje máma. Píču jsem se, ty buzerante. Asi mrdlo ti úplně, ne, vole. Ty kokotko. Tak Weekend Wild mám Distortion, Já mám Blast Mine. pak mám Boon, Exponential a Troubleshooter mám. Unlock the potential. Hovno. Vole, to je kanibal nebo hillbilly, vole? Ty vole, já mám mrtě dobrý perky, ty vole. Co děláte nahoře, vole? Nevím, Já vole, kámo, neošukuj mě, Je neošukuj, to hillbilly. Já vím, no. Kámo, já mám mrtě dobrý perky, ty vole. Já mám Blast Mine, mám background player, vole. Potom mám nějakou piču. Neošukuj má. Hej, potom mám piču na to, že když najdu hex, když najdu hexáka, vole, tak a blastnu ho,
tak vole, se můžete zvednout Dying State a potom mám vole, že když jsou květy pod proudem vole, tak je vidím na vzdálenost 28 metrů Nice. a otvírají se o 20% rychleji ty gatey. Nice. To je debílek, ty vole. Říkáš tam, on se vůbec nevšiml. Pič, jo! Do prdele! Borka jde pro tebe, ne? Jo. Pičo, to je tunel, ty vole. Co? Já. Dejte geny. Hezky, budeme mít už vážně. Tak nebude cinkačka, no. Proč to jako? Protože vole, Uteč! to je buzerant, vole. Jde někdo pro tu borku? Tak je dole už. Jo. Nice, jdu pro tebe. Nice. Get on check. Kdo už funguje, nice, pacha. Cože? Finsko vede 1-0. Nice. To není nice, vole. Počkej, tak to ještě jiný problém tady.
Také pobyt. Ždialka, ne? Drej. Hezky, no, díky moc. No tak já se jdu, vole, doplazit, vole, ke Kellershacku, vole. Jo. Štěpáne, jsem mě. Super, vole. Pojď sudat, pojď sudat, vole, pojď sudat. Vole, pojď sudat. Zase mít. Čekám u Kellershacku. Pičo! OK, tak čekaj u toho Kellershaku. Čo, mě nese taky k tomu Kellershaku. Buď tam z té strany není v okno. Jo. Schoj se mi nedal od toho. Tak ke sobě asi. Ne, asi nešel. Rozví paletu, ale nemám animaci, takže já to nevidím. Ne, nemám rádius. Tak je zdrahej. Máš? Tam dám, no. Nice. Ty jsi měl distortion, jo? Ale já budu končit asi dneska už. Už jo. Mm, Dobře, tak jo, no. můžem dát zítra. Dobře, tak jo. Tam. Dobrá. Tak zatím. Dobrý, tako. Čau. Čus. Čau.